Čau lidi, dneska jdu kreslit. Jo. Kam jsem to kreslil? To bylo do toho, do tohohle. Myslím. Jo, je to on. Takže jdeme kreslit. Já se to musím zaspívat. Penále. Další. Který kamoš myslíš, že... Zatím jsem kreslil včera toto. Ty se mnou nechce spát. Ty se mnou rovnou dítě. Se nenechám chodit do její sítě. Že jaký je to líto. To mi dal, Další jsem kreslil toto. A teď jdu kreslit další. A doufám, že to povede. Je to těžký, když to kreslím, ale... Tak zatím udělám střih. Čau. Tady to jsem nakreslil. Prosím, dejte sub. Tady vás rád like. A srdíčko pro vás. Čau.